Partnerem novinkového souhrnu pro srpen a září jsou herní monitory LG UltraGear. Více o nich se dozvíš na odkazu v popisku. Děkujeme. Vítejte u středečního novinkového souhrnu. Čeká nás pořádná nálož informací, protože Gamescom se nám pomalu, ale jistě začal rozjíždět a už tady máme taky schrnutí z první konference. Tu uspořádal Microsoft či Xbox, chcete-li, takže si z ní uděláme drobný výtah. Tu kompletní verzi najdete tak, jak jste zvyklí na webu, ať už souhrnu nebo v záznamu toho samotného přenosu, který jsme přinesli s českým komentářem. Nebudeme se ale bavit jenom o Microsoftu, nebudeme mluvit jenom o Xboxu. Pochopitelně máme celou řadu dalších novinek z domova i ze světa v průběhu celého novinkového souhrnu. Tak pojďme na to. Tou včerejší akci Microsoftu začneme. Vybrali jsme ne úplně všechny tituly, o kterých se v rámci té showcase mluvilo, ale vezmeme to tak, jak nás to bavilo, zajímalo, možná i podle nějaké důležitosti. A budeme si předávat církou slovo pěkně po hrách a já začnu Forza Horizon 5. Dočkali jsme se až v závěru celý té showcase takového velkého speciálního bloku věnovaného právě Forza Horizon 5 od vývojářů z Playground Games a dočkali jsme se vlastně záběrů z intra, z úvodu té hry, co nás tam čeká, když hru zapneme. Byla to taková necelých 8 minut dlouhá ukázka toho intra. Během ní byly z letadla, dopravního letadla schazovány nějaký auta, to jsou konkrétně Ford Bronco, Corvette Stingray 2020, Porsche 911 Desert Flyer a pak Mercedes AMG One s Fordem Bronco. Mercedes AMG One budou na obalu hry, to byla taková další informace, která tam byla. No a v rámci těch necelých 8 minut a jízdy v těch mnou jmenovaných vozidlech jsme mohli sledovat to prostředí Mexika, ve kterém se bude Forza Horizon 5 odehrávat. Dostali jsme se do džunglí, na poušť, samozřejmě jsme jezdili i pod té sobce, která bude zasněžená a je to vlastně to místo, kde se dostanete do úplně zcela odlišného, nějakého podnebního pásmu, řekněme. A celkově jsme si mohli užít zase nějaký další pohled na tu krajinu, kterou ale pravda už poměrně důvěrně známe ze všech těch epizod vývojářských deníčků, které výváři z Playground Games na internet umistují. A technicky vzato na tu ukázku v závěru Xbox Showcase de facto navázala další epizoda epizoda právě tohohle z toho vývojářského deníčku, která byla odvysílaná na Twitchi. Co se týče dalších takových věcí, které se rozebíraly kolem Forza Horizon 5, a bylo to v rámci bloku na Xboxu Showcase, tak to bylo představení nového speciálního ovladače pro samozřejmě Xbox. On není speciální v tom, že by měl nějaký speciální funkce, ale uh, ta unikátnost vychází z toho, že má uh, jinak nastavenou barevnou paletu. a Je to takový uh, třeba šílený ovladač, uh, který je možný si už předobjednat a jde to i z České republiky, uh, takže normálně ho najdete přímo na Xbox Store nebo na Microsoft Store. Stojí 1899 korun v té předobjednávce a dostupnej bude v den vydání Forzy. Horizon 5, to znamená 9. listopadu, kdy ta hra vychází na Xbox One, Xbox Series a PC, a zároveň taky bude v dispozici v Game Passu. No a na Twitchi v té epizodě uh, Let's Go for the Horizon 5, tak vývojáři dali prostor i otázkám a odpovědím, spíš tedy otázkám ze strany uh, ze strany diváků a odpovědím z jejich vlastní strany. A padlo tam pár takových zajímavých věcí, tak já jenom bodově tady vystřelím uh, pár střípků. Zmíněn byl režim Eliminátor, takový ten Battle Royale, řekněme, Eliminátor, v rámci kterého budete závodit i ve Forza Horizon 5 a vyváři říká, že to bude ještě lepší, než to bylo ve Forza Horizon 4, hmm. protože celá ta mapa, tak jak je k dispozici, tedy to celý Mexiko, tak je zpracovaný právě s důrazem na to, aby tam mohl ten Eliminátor fungovat. Dostaneme víc volnosti v rámci tohohle z toho módu a mělo by to být údajně zajímavější. Budeme mít taky větší volnost v kampani. V podstatě vyváři říká, že po odehrání toho intra, který jsme sledovali v tom videu a v momentě, kdy dorazíte s tím Mercedesem na místo konání toho festivalu, na tu starou nepoužívanou závodní dráhu, tak v tu chvíli nebudete muset závodit žádné závody, které tam jsou, nebo odjíždět ty závody, ale můžete se prostě vydat kamkoliv, jezdit si, proskoumávat a navíc i v tom open worldu, mimo ty vlastní závody, které jsou osou samozřejmě toho celého zážitku, tak budou různý malé aktivity, které můžete plnit a i skrz to se už posouvat po té vaší úrovni dál, ale samozřejmě to odjíždění těch závodů, to je to gro Samotné hry. Uh, mluvili taky výváři uh, trochu vágně, ale uh, o tom, kolik tam bude aut. Zmínili to i na ty Xbox Showcase, zmínili to pak i na Twitchi, říkali, že tam budou stovky aut a že je to prostě největší line-up nebo největší uh, seznam aut, který nabízejí hráčům v rámci série Forza uh, Horizon 5. No a pak tam trochu rozebírali i fyziku. Uh, oni už se toho dotkli zase v těch vývářských deníčcích týdny a měsíce dozadu, ale znova potrhli, že přepracovali kompletně třeba uh, nápravu, respektive uh, respektive. Tlumiče mluvili taky o tom, že přepracovali brzdy, takže ty auta budou mít lepší jízdní vlastnosti, ale pořád to nebude simulace. Pořád divář říká, že je to hlavně o zábavě z té jízdy a proskoumávání krásného světa. Tak 9. listopadu prezentaci Forza Horizon se sice letadla objevila, nicméně nemluvilo se o letadlech poprvé v rámci tohoto toho show, této prezentace. napřed přišel pochopitelně i Microsoft Flight Simulator, jak bychom předpokládali a dočkali jsme se hned několika různých novinek, několika novinek naraz a postupně si je samozřejmě prosvištíme. Začneme u něčeho, co není novinkou v pravém slova smyslu, protože o tom už nějakou dobu víme a to je takzvaný World Update 6, tedy ten další speciální balíček, který vylepší uh, další krajiny, další země a další částí virtuální mapy. Tentokrát se bude týkat Německa, Rakouska a Švýcarska a platí, že vyjde 7. září a bude samozřejmě k dispozici všem majitelům Microsoft Flight Simulatoru zdarma. S tím, že se můžeme těšit na některé nový města, které budou s pomocí té 3D skenovací technologie ještě realističtější, ještě věrnější. Konkrétně se to týká třeba Frankfurtu a Wuppertalu v Německu, Bazileje ve Švýcarsku nebo Štýrského hradce a Vídně v Rakousku. Nebude to ale jenom o těch vylepšených městech, Můžeme se těšit na přibližně stovku takzvaných landmarků nebo points of interest těch míst, které jsou významné nebo nějak zajímavé v té krajině. Můžou to být nejrůznější hrady, ale i jiné pamětní mm -hmm. hodnosti, nebo naopak nějaký moderní stavby, prostě, které nějak vyčnívají z té krajiny a zasluhují si nějakou speciální péči. Podobně jako některý z těch největších a nejdůležitějších letí, v tomto případě to je třeba Libek, Stuttgart, Klagenfurt nebo Sengalen, to jsou místa, které se dočkají dodatečný rozšířený péče, tak aby o jejich virtuální digitální ještě víc odpovídala skutečnosti. No a kromě toho se v rámci toho updateu můžeme těšit taky na nový takzvaný Discovery Flights, takový ty speciální předpředpřipravený vývojáři definovaný objevitelský lety, anebo Landing Challenges, zase nové možnosti, jak vyzkoušet svoje pilotní schopnosti při nějakých přistávacích manévrech. No ale nemluvilo se jenom o tom World Updateu, chystají vývojáři ze studia Asobo i další zajímavé novinky. Kromě jiného se můžeme těšit na německý historický letadlo Junkers JU-52. To dorazí v rámci nové série DLC, které budou zaměřený na lokální letecké legendy. Mm -hmm. Samotní autoři to popisují jednoduše tak, že tady určitý značky a výrobci existují, či v minulosti existovali, kteří mají velký renomé mezi fanoušky nebo v té dané zemi nebo v určitém regionu nebo alespoň na tom celém kontinentu, ale nemusí být třeba známý hráčům po celém světě a to jsou právě značky, legendy, stroje, na který se v rámci této série DLC Čech zaměřit. Ten Junkers vyjde taky 7. září jako ten World Update, ale nebude zdarma, stát bude 15 dolarů. A pochopitelně v rámci této série se nebude mluvit jenom a nebudou se ukazovat a nebude se lítat jenom v historických strojích, mají to být prostě místní legendy, současný, minulý, ale potenciální i budoucí, protože v listopadu se máme dočkat elektrického letadla s vertikálním startem a při Stáním, který se jmenuje Velocity, který je v tuto chvíli zamišlený jako takový koncept budoucnosti, taxi budoucnosti, v rámci kterého se máme přesouvat po městech třeba a cestovat. A takhle si to osaháme <hý> právě ve Flight Simulátoru. Asi největším překvapením v rámci té prezentace Microsoft Flight Simulatoru ale bylo oznámení nového kompetitivního multiplayerového režimu, v podstatě závodu pod hlavičkou Renault Air Races, což je skutečný nějaký seriál, závodění v letadlech. No a přesně tohle nás čeká i ve hře ty závody pochopitelně přijdou se vším tím autentickým obalem, který se pojí s, tím, s tou reálnou disciplínou, včetně těch uh, skutečných strojů. Jedna věc možná, ale tak trošku fanouškům chyběla a to byl Top Gun. Ne, že by nebyl zmíněný, naopak pár minutek se o něm mluvilo, ale neviděli jsme nový video a nedověděli jsme se v podstatě nic nového o tomto plánovaném bezplatném rozšíření. Vývojáři to v podstatě vysvětlili tak, že ten film ještě neměl premiéru, jak samozřejmě dobře víme, a tudíž o tom DLCčku ani oni nebo o tomhle obsahu s tím filmem hmm. spojeným nemůžou mluvit, protože to podlíhá úplně stejnému utajení jako ten chystaný hollywoodský snímek, který měl odloženou premiéru, Aha. už to už je dlouho poměrně, na tu aktuální se čeká. Doufejme, že už jí nic nezhatí, žádná další pandemie, další vlna. A v případě, že všechno dobře dopadne, tak společně s tím filmem bychom se měli dočkat i toho obsahu inspirovaného filmem, tedy Top Gun k tím pokračováním tohohle, toho legendárního snímku. Jsou to velký tituly, velké značky a slavné značky, o kterých se mluvilo a další z nich je Age of Empires, konkrétně tedy s tím připomenutím, že Age of Empires 4, očekávaný čtvrtý hlavní díl této série, dorazí už 28. října na PC a bude i v Game Passu. To byla taková základní informace, kterou tam vývojáři hry ze studia World's Edge, i když vývojáři přímými jsou výváři z Reliku, tak tam odkomentovali nebo, nebo odprezentovali, ale padlo tam, že už jsme z Age of Empires 4 viděli poměrně dost věcí, nějaký gameplay, nějaký screenshoty a že vždycky ukazovali tu hru takhle zevnitř, jaký jako hráči budou hrát a prostě jak bude vypadat u nich. Ale tentokrát v rámci toho svého bloku přiděleného na Gamescom Xbox Showcase chtěli ukázat i tu doprovodnou součást hry a připomněli to, co už padlo dřív, že Age of Empires 4 by měla sloužit i jako určitá zábavná učebnice dějepisu, nebo minimálně nějaký okno do historie, tak aby hráči, kteří tu hru hrajou a možná znají ty termíny a podobně, protože jsou kovaní v tom, tak aby měli i ten kontext, aby měli i ten historický kontext k tomu, co tam používají za zbraně, jak to všechno funguje. No a rozhodli se tedy zástupci World's Edge ukázat, jak takový krátký dokumenty, které budou součástí té hry, jak vlastně budou vypadat? Jsou to dokumenty, které na první pohled působí, jako byste se pustili v nějakém dokumentárním pořadu nebo, nebo na nějaké dokumentární stanici, a jsou ryze profesionální, což bylo samozřejmě potvrzeno. Postarala se o jejich produkci britská společnost Lion TV, která je velice kovaná v tom oboru, vytváří na zakázku dokumenty například i pro BBC, což je samozřejmě určitý etalon toho, jak by ty dokumenty měly vypadat nebo jakou by měly mít úroveň. A my jsme mohli sledovat krátký video, který velice poutavou formou i v rámci té prezentace, až jsem na to skoro zapomněl, že sledujeme nějakou showcase, seznamovali hráče, diváky s tím, jak fungovaly trebuchety například. Takže Hezkou, zábavnou formou do detailu popsáno, jak ty fungovaly, jsem tam nějaká zajímavost. Ale těchto videí v rámci Empires 4 budou tuny, jak říkají sami vývojáři, přesný počet neznáme, a budou se týkat celý plejády různých věcí, jako jsou třeba středověký lékařské operace, to mi přijde docela fajn, samotné bojování, stavba hradů, výroba zbroje, střelba z luku, respektive to, jak lučišníci stříleli zápalný šípy, jak toho dosáhli pak samozřejmě tyhle videa budou věnovat středověkému životu, ale třeba ochočování konů, něco, co často taky nevidíme ani na poli dokumentů, natož na poli videoher. A to, že něco takového bude součástí videohry v nějakém přehrávači nebo v nějaké encyklopedii interaktivní, tak tam taky bylo několikrát zmíněno v tom smyslu, že to je unikátní, to je něco, co nebývá úplně častý. A skutečně zástupce World's Edge v podstatě řekl, že to pro ně bylo celkem nervidrásající, tohle to všechno udělat, protože ten tým Lion TV potřebuje poslat doslova do celého světa, protože to musí reflektovat i tu herní náplň, takže se nezaměřili pouze na evropskou historii, ale samozřejmě i na historii dalších národů. A že jako dá to všechno dohromady prostě dalo, dalo, nějakou, dalo, nějakou, práci a úsilí. Z té samotné hry jsme neviděli vlastně nic, nic nového ani. A to se možná střetlo s určitým zklamáním hráčů. Ale tady musím připomenout, že v závěru toho bloku o Age of Empires 4 na Xbox Showcase padlo, že nějaký novinky a informace budou mít zástupci World's Edge taky na Opening Night Live, která pro proběhne dneska večer. Jak už Zdeněk naznačil, zdaleka ne vždycky se během té prezentace mluvilo o konkrétních titulech, anebo se nemuseli ty hry konkrétní ukazovat. No a je to případ i mít další novinky v rámci této show, protože řeč se stočila taky ke cloudu, či chcete-li ex-cloudu, možnosti hrát streamované hry vzdáleně ze serveru, protože tahle ta možnost přichází a přijde nově, jak se očekávalo, taky na konzole Xbox One a Xbox Series. A hráči se toho dočkají oficiálně všichni už o Vánocích, s tím, že testování této služby na konzolích má začít. Podzim. Díky tomu jednoduše řečeno bude možný si i na starším Xboxu zahrát hry, které dosud jsou k dispozici třeba jenom na Xboxu CDs X a S a součástí. Pochopitelně bude Xcloud nadále toho předplatného Xbox Game Pass Ultimate. Ano. To znamená, pokud si tuto službu platíte, tak už vlastně přístup k Xcloudu máte, ať ho využíváte či nikoli. Samotný Microsoft a jeho zástupci vypichují, že jednou z hlavních předností i pro člověka, který tu konzoli může mít, protože vy si nemusíte streamovat jenom na ten starší Xbox, můžete mít klidně doma ten současný. Je příležitost vyzkoušet si tu hru okamžitě bez čekání, aniž byste museli něco stahovat, instalovat případně, aniž byste museli bojovat s místem na disku, v případě, že se domníváte, že ta hra by mohla vás bavit, ale nejste si jistý a mám něco teďka vymazávat a co když to stáhnu a pak to za 10 minut budu zase odinstalovávat, protože se mi to nebude líbit, tak právě pro tyto ty příležitosti má být Xcloud jako dělaný. Podporovat bude rozlišení až 1080p, jak jste určitě zvyklí, a 60 snímků za sekundu, což by pochopitelně mělo mělo stačit na to, aby si člověk udělal představu o tom, jaký to přibližně je. No a hráče na Xboxu One v této souvislosti zdaleka nejvíc, myslím, potěšila ta informace, to opakované ujištění, že tím tím prostřednictvím bude možný na Xboxu One skutečně si zahrát jednoho dne Microsoft Flight Simulator, hmm. který jinak do spisoci jenom na PC a Xboxu hmm. Series X a S. Ale nedočkali jsme se upřesnění, jestli to bude se spuštěním teďka toho konzolové verze nebo toho konzolového frontendu, na to si musíme počkat. Hmm. Nemluvilo se jenom o o Hrách přímo od Microsoftu nebo od jeho studií, ale byly tam samozřejmě i hry partnerů třetích stran a jednou z nich, kterou jsme tady vybrali, je Crusader Kings 3. Ještě před tou samotnou akcí se totiž začalo spekulovat, že by se snad mohla potenciálně vyskytnout konzolová verze týdlectví Grand Strategie, která si myslím zaujala spoustu fanoušků i díky své určité přístupnosti nebo nějakému propracovanému tutoriálu a pak následně i možnostech, které lze v týdlectví hře dělat na základě vašich rodů a tak dále v průběhu dějin. No a došlo na potvrzení, že skutečně Xboxová, respektive konzolová, tak, protože i PlayStationová verze skutečně vyjde, vzniká. Nejedná se o přímý port té PC verze, to by šlo asi trochu složitě vzhledem k tomu, že je to strategie závislá na klikání na celou řadu batonků a tak dále. Takže se jedná vlastně o speciální konzolovou verzi, na který nepracuje Paradox, ale studio Lab 42, je to verze, která by ale měla být celá plnohodnotná. Není to žádná odlehčená konzolová verze, nějaká light, ne. Má to být prostě kompletní zážitek z Crusader Kings, jenom prostě s přepracovaným rozhraním. Uh, mají tam být taky k nějaký nový vlastní speciální prvky, které budou jenom uh, na konzolích a ty se týkají do určité míry toho, co ty konzole nabízí už tuhle chvíli. Uh, hra míří i na PlayStation 5, a to je taky důležité říct, vlastně nejsou oznámené verze pro předchozí generaci konzolí, pro PS4 a Xbox One, takže pořád se mluví jenom o PS5 a Xboxu Series. Na PS5 uh, Budeme moci díky sensu cítit možná te srdce, nebo jednoduše prožít ty vypjatý momenty trochu blíže tím, že to bude nějak vybrovat speciálně, vývářet, ale nejsou příliš dílný konkrétně. A na Xboxu to mě docela zaujalo. Budeš mít možnost z té hry rychle přepínat do aplikace YouTube, aby se skoukal na nějaké tutoriály a na nějaké věci spojené prostě s nápovědou, tak aby se úplně nestrácel, protože ta hra je celkem komplikovaná a celkem propracovaná. Takže to jsou takové speciální prvky. Nebudeme si moci. Ale alespoň prozatím, v této konzolové verzi užít to DLC Northern Lord, který vyšlo pro tu základní PC verzi. A jak už jsem říkal, nejsou oznámené tedy verze pro předchozí generaci konzolí. Hra bude nicméně dostupná v rámci Microsoftu a Xboxu na Game Passu, takže pokud tuší třeba i přes Game Pass PC verzi hrajete, tak budete moci hrát samozřejmě i na té konzoli. Bohužel ale jediný co, nevíme kdy. Jak fanoušci doufali, během této prezentace se objevila i hra Dying Light 2 od polského Techlandu. Dočkali jsme se nového traileru, poměrně, řekl bych, výživný upoutávky a taky krátký opovídání před a po tomhle traileru. No a z něj si vytáhneme to nejpodstatnější. Třeba, že se vydáme do města, který se jmenuje Viledor, okolo toho jména opakovaně pochybili, tady byly nějaké pochybnosti nebo nejasnosti. Autoři taky slíbili, že se hráči můžou těšit na to, že součástí animace je, animace dvakrát víc parkourových pohybů a díky tomu by celý ten zážitek měl být takový komplexnější, živější, realističtější. Vydáme se na mnohem vyšší budovy, celý to město bude mnohem vertikálnější připomínají autoři a jednoduše řečeno, ty nejvyšší mrakodrapy budou mnohem vyšší než byly místa, které jsme navštívili v tom prvním díle a v tom prvním městě. Z toho důvodu by nikoho nemuselo překvapit, že kromě toho, že se budeme pohybovat po svých, tak budeme moci při seskocích z těch budov využít taky paraglide. A tenhle ten paraglide společně s těma parkourovými pohybama podle vývářů upotřebíme i v boji. Bude moci kombinovat právě paraglide, nějaký nečekaný útok a pak ty parkourové pohyby přeběhnout, zaútočit, zkusit zdrhnout a tak dál. Ty E sou o mají se lišit od prvního dílu taky v tom, že častěji máme bojovat s lidmi, kteří jsou zkušenější, mm -hmm. umí si v tom světě poradit, jsou odvážnější, ale na druhé straně jsou taky vychytralejší a záludnější a můžou představovat větší nebezpečí. Pořád platí, že Dying Light 2 vyjde 7. prosince a myslím, že už všichni věříme tomu, že se na tom termínu nic nezmění. Předposlední hrou z, tohohle z toho bloku z Xbox Showcase bude Wasteland 3 z naší strany takhle a konkrétně tedy se budeme bavit o DLCčku Cult of the Holy Detonation. Tak, tak se jmenuje to DLC, který bylo představený. Dostali jsme ukázku z té samotné hry a pak samozřejmě nějaké ještě další informace od zástupců Inexile. Celý tohle DLC se odehrává v rozsáhlém vojenském krytu pod horou Čejen, pod Čejenským pohořím. Točí se kolem kultu, právě té svatý detonace, pokud to máme alespoň takhle překládat. Je to kult, který vlastně uctívá tu radiaci, která samozřejmě zničila ten svět Wastelandu a snaží se ji tak nějak jako přenést na všechny ostatní a spojit se právě v této tý lásce k té radiaci. V této tý expanzi nás čekají samozřejmě noví nepřátelé a výváři věnovali celkem hodně prostoru tomu, aby nám ukázali ty mutanty, protože tady bude spoustu podivně zmutovaných prostě tvorů, ani nechci říkat lidí. Ne vždycky budou všichni úplně nepřátelský, pořád se jedná o wasteland, to znamená, tam bude kupa NPCček, se kterými můžete něco rozebírat, plnit pro ně nějaký úkoly, užít se s nimi nějakou legraci, což taky je určitě příznačný pro tuhle herní sérii. A taky vývojáři v rámci ukázky toho gameplaye naznačili, že by se potenciálně v tom DLCčku mohla celá ta akce trochu zrychlit a možná by ta hra mohla připomínat spíš nějaký hacken/ slash záležitosti, byť ale pořád tam zachovávají samozřejmě ten prvek tý strategický, ten prvek tý, toho strategického postupu a samozřejmě to nebude něco jako bezhlavýho typu, typu Diablo. Tohle to DLCčko bude k dispozici za 7 eur na Steamu, na Gogu, taky na Playstationu a na Xboxu, je to samozřejmě multiplatformní záležitost v tomhle případě a pokud máte Game Pass, tak dostanete slevu 10% na nákup tohohle toho DLCčka, ale nemáte k němu přístup jako k takovýmu. Máte možnost tak speciální bundle s tím předchozím DLCčkem a právě, právě Cult of the Holy Detonation, ale samozřejmě pořád platí že tu základní hru, kterou logicky potřebujete k tomu DLCčku, tak kupovat nemusíte, ta na Game Passu v té základní verzi k dispozici je. Když jsme se na tuto akci Microsoftu chystali, tak jsme pochopitelně rekapitulovali, co určitě uvidíme, co asi neuvidíme, co bychom si přáli vidět a co možná uvidíme. A jedním z našich typů byla hra State of DK, jenže my jsme mysleli, že uvidíme regulérní pokračování, pak se State of DK ukázalo, my jsme ho chvíli sledovali, šli se si, aha, aha. A počkej, nevypadá to nějak <laughs> jako, že to asi nebude ten nový Těku díl. A ukázalo se, že se dočkáme dalšího rozšíření pro State of DK 2. DLCčka s podtitulem Homecoming, dalšího updateu, který přinese mapu z prvního dílu. Trumbull takže dá se říct návrat na úplný začátek. Mapa tedy z toho originálu, kterou můžeme ve dvojce znovu navštívit, osídlit, těšit se můžeme na šest nových nový zbraně a tohle všechno bude k dispozici už 1. září. Tak tolik k Xbox Showcase a přesuneme se teď už k těm dalším novinkám, které pro vás máme. A tou první, kterou pro vás mám, tak ta se hnedka týká akce, která proběhne dneska večer a to je Opening Night Live už včera, když jsem v noci jel domů po té, co jsme streamovali Xbox Showcase, tak jsem koukal na Twitter Jeffa Keelyho a ten byl teda mimořádně aktivní, protože Jeff Keely 24 hodin předtím, než vlastně ta akce celá vypukne, tak začal tweetovat a posílat nějaké videa z toho, jak připravují tu stage, jak zkoušejí nějaké věci a podobně. A jenom podotýkám, že tahle akce bude živým streamem, nebude přetočená jako Xbox Showcase, takže právě proto probíhají všechny tyhle testy. No a to, že už se to skutečně blíží a my dneska začneme vysílat už v 19 Hodin a 15 minut, protože ještě tam bude nějaká pre-show, tak se na Twitteru Opening Night Live a samozřejmě i Jeffa Keelyho objevil aktualizovaný nebo možná prostě seznam partnerů, jejichž hry by měly být součástí programu Opening Night Live. No a ten seznam je celkem zajímavý, protože přináší potvrzení něčeho, co jsme úplně nečekali, a zároveň taky vzbuzuje určitý zájem o nějaký spekulace. Pohled na ten seznam jasně ukazuje, že součástí programu bude i PlayStation, tak to tam bylo nazváno. Nikoliv Sony, PlayStation. A Ačkoliv se to mohlo zdát jako pravděpodobné, ačkoliv zaznívaly hlasy, že uh, asi tam možná uh, bude právě na této akci Sony Lomeno PlayStation uh, zastoupeno, tak je fakt, že v polovině července, když samotný Gamescom oznamoval uh, ten line-up těch spolupracujících vydavatelů a vývojářů, tak tam právě Sony nefigurovalo. A psali jsme o tom i takhle článek, že prostě Sony není ani na Gamescomu. Tak je celkem zajímavý, uh, že nakonec asi došlo k uh, nějaké recidivě a že si řekli, že tam třeba budou, protože Opening Night Live je oficiální oficiální akcí, která jako se týká Gamescomu a proto to tady takhle zmiňuju. Co tam bude, to netuším, logicky. Možná potenciálně to může vyvracet určitý spekulace, že by snad v průběhu Gamescomu mělo proběhnout nějaký vlastní vysílání Sony, ale ani to nejze v tuhle chvíli potvrdit či vyvrátit. Z těch dalších partnerů, kteří tam budou a budou ukazovat svoje hry, tak je například Activision, určitě očekáváme Call of Duty Vanguard, to je ostatně potvrzený, je tam Bandai Namco napsaný, takže už ano, všichni píšou Elden Ring je tady, pak tam bude Sega, Matter ten nový label Kochu, Deep Silver, Devolver Digital, takže určitě nějaký nezávislý hry, takový ty dvouáčkový věci, no a pak samozřejmě i ty další velký ryby, jako je Ubisoft, tady bychom mohli určitě mluvit o Riders Republic, aktuálně probíhá uzavřená beta, nebo třeba o Far Cry 6. Uh, pak je tam zmíněný Warner Bros, o tom jsme tak trochu mluvili právě na té včerejší konferenci, uh, kde se ukážou, jestli se ukážou, tak uh, jasně hned by se nabízelo vystřelit, že tam bude Hogwarts Legacy konečně nebo Gotham Knights. Ale faktem je, že zatím potvrzená hra od Warner Bros je trochu jiná a to je Lego Star Wars The Skywalker Saga, hra, která se neustále tak jako odkládá a furtý nemáme, tak uh, nevzbuzujme příliš vysoký očekávání. Stran Warner pak tam bude třeba ještě Xbox Game Studios, jasně, na to jsem skoro zapomněl. Xbox Game Studios taky, a právě v rámci Opening Night Live by snad údajně, doufejme, mělo dojít na oznámení data vydání Halo Infinite. To byla totiž taková věc, která se včera příliš asi. Úplně nepovedla podle reakcí fanoušků a i novinářů, protože Halo Infinite vůbec nebylo zmíněno na té vlastní Microsoftí konferenci nebo na té Xbox Showcase. A to mohlo působit trochu zvláštně, vzhledem k tomu, že je to hra, která je odložená o rok, všechny ty různé problémy, které se kolem ní točily, jsou taky celkem důležitý A to, že tam prostě nebylo, tak zase zavzdalo nějaký, nějakou příčinu ke spekulacím, jestli ta hra najednou není nějaká jako ohrožená na tom vydání, a jestli třeba platí ten příslip vývojářů, že bychom se právě v rámci Gameskou měli dočkat toho data, data uvedení. No a ještě než se to dozvíme večer, tak už proti tomu jdou určitý spekulace nebo snad indici a náznaky, můžeme mluvit i o únikcích, kteří naznačují, že snad tenhle ten příběh bude mít dobrý konec a že tam opravdu Halo Infinite bude a to datum se dozvíme, protože italský magazín a Lumia si všiml, že na Xbox Store, alespoň teda po nějakou dobu, oni samozřejmě to doprovázejí screenshotem, svítilo u Halo Infinite v té klasické databázi a na tom frontendu to, co vidí hráči, datum 8. prosince. 2021. Teď už je zase zpátky, je tam zase ten placeholder do 31.12.2021, protože se má za to, že pořád platí ten slib, že ta hra ještě letos vyjde, takže tím se nemůžeme řídit. Ale toho 8. prosince pak taky zmiňoval tajvanský online obchod s hrama ve své databázi jako datum, který přisknuli k Halo Infinite, takže je to pravděpodobný, byť v tuhle chvíli stále ještě nepotvrzený. Počkejme si do večera, začínáme v 19.20, co by oficiální čeští kostrýmeři. V další novince se podíváme na novou českou hru Beaver. To je titul, který jsme si připomínali začátkem července. Povídali jsme si o tom, že je to taková ta hra, o níž se říká, že to je nějaký jako autohoror, horor na kole, horor za volantem, i když, jak si za chvíli řekneme, ono to tak úplně neplatí. Tu hru jsme vám nejen připomínali, ale i jsme si ji streamovali a na tomto místě se určitě sluší hned na začátku připomenout, že na ní pracuje Ondřej Švadlena. No a nám i vám se ta hra zjevně velmi líbí. Byli jste celý žaví dovědět se nějaký další detaily, ale ten projekt je velice Úplnej, takže mi bylo jasný, že se nedovíme víc, pokud si nezajdeme oproti ty informace přímo ke zdroji. No a Ondře Švadlenu jsme vyspovídali, na webu je k dispozici klasický textový rozhovor. V plném rozsahu všechny ty informace najdete pouze na webu, protože není možný z něj odcitovat všechno úplně. Na druhé straně ten rozhovor je podle nás plný zajímavých informací, tak jako každý dobrý rozhovor přinesl nějaký novinky, nějaký odhalení, no a proto jsme se rozhodli to nejzajímavější a nejdůležitější z něj vytáhnout taky do novinek. Jsou to takový nějak nějaký highlighty. Například, že z Unity začal Ondřej pracovat a experimentovat v roce 2010 na základě svého vlastního zklamání ze hry Test Drive Unlimited. To byl ten impuls, vlastně zkusit vytvořit nějakou svoji vlastní hru, hru s autama. Současně říká, že chtěl vyhovět fanouškům jeho animovaných filmů, který v jeho světech chtěli strávit víc času a jemu se svět videoher zdál jako ideální prostředek. To znamená, vytvoří něco, v čem se ten fanoušek nebo ten, kdo obdivuje ty světy, bude moci vyžít dostatečně do roku 2010 se přesto soustředil na svůj poslední animovaný film a pak teprve se pustil do práce na Beaver naplno. Jednu dobu to dokonce vypadalo, že Beaver bude spíš hra, která bude fungovat jako doplněk k jednomu z jeho filmů, pak se z něj ale stalo z toho, toho titulu samostatný projekt, postupně se taky nabalovala ta vize původní a vyvíjela, zatímco původně to možná neměla být nutně závodní hra, tak primárně hra s autama a pak dostal nějaký další motivy a tak, jak si to asi dokážete představit. Pokud jde o to zasazení, tak to má být spíš jakýsi paralelní svět, kde vývoj šel trochu jiným směrem než u nás. Má to být nějaká kombinace minulosti a budoucnosti, protože o tom zasazení, o tom, jestli je to vlastně sci-fi jsme si taky hodně povídali, ale Ondřej Švadlena říká, že to spíš je ke sci-fi, s tím, že je skutečně pravdou, že titul jako takový a jeho námět ovlivnili jeho vlastní vzpomínky na útěk z socialistického Československa, kdy Ondřejovi bylo pouhých 6 let a prchal s rodiči na západ. Dalším zdrojem Inspirace ale byla událost, která se Ondřejovi přihodila v roce 2000, kdy ho v noci na dálnici v Jižní Karolíně pronásledoval nákladě, Takže skutečný drama a myslím, že se do té hry ty zážitky no, a ty určitě. prožitky skutečně pěkně obtiskly. Od začátku bylo taky cílem mít velký otevřený svět bez jediného loadingu, na to jsem se totiž na základě těch aktuálně dostupných zkušebních verzí taky musel zeptat. Bylo ovšem podle Ondře otázkou, jestli se to z technického hlediska povede, ale ujistil mě nebo prozradil mi, že zrovna akorát spojil všechny regiony dohromady a skutečně to bude jeden velký otevřený svět, má to fungovat hmm. úžasně. Ptal jsem se právě i na to, jestli je autentický nebo jako správný ten popis, že to je nějaký horor v autě, horor na kolech. A tady mě Ondřej překvapil a řekl, že vlastně vůbec ne, že toto přirovnání vlastně celkem chápe, že to pravděpodobně pramení z toho, že horor je populární žánr, který se zároveň podle jeho slov potýká s nedostatkem inovací, že se to přímo jako nabízí, to srovnání, to spojení a že je taky pravdou, že ta hra obsahuje strach nahánící dramat pasáže, ale podle něj horor jako žánr není základem býver a to bude zřetelnější, ale až v té dokončené verzi zřejmě Ondřej chápe, odkud to celý jako pochází. Taky jsem se ptal na to, jestli má býver nějaký jasný příběh a motiv, nebo je spíš o atmosféře a pocitu neznámá. Konec konců to hodně i zajímalo vás, když jsme to streamovali, když jsme to hráli, ptali jste se na to, co vlastně máme udělat, co je cílem, to máte někam dojet. Ondřej říká, že na tom příběhu stále jako pracuje, motivy ty jsou už dlouhodobě jasnější a měly by nějak symbolicky zrcadlit naší realitu, ale nějaký konkrétní cíl tu je, něco, o co usilujeme, a to jednoduše dojet do cíle. Jo? Máme se dostat do nějakého místa, i když Ondřej připomíná, že to přes ten titul, kde i ta samotná cesta je do jistý míry cílem. Taky nás hodně překvapilo, když jsme se v té rozpracované verzi ocitli z ničeho nic na jižním městě a na to konto jsem se ptali, si tam víc takových skutečných míst. A ano, Ondřej mi to potvrdil, že skutečně jsou tam některé pozměněné reální místa smíchané s těma fiktivníma, například region okolo Slav, pak to má být povrchový důl, Garzweiler v Německu, anebo to zmíněný jižní město. Pravdou taky je, že si Ondřej drtivou většinu těch věcí v podstatě skoro celou tu hru dělá sám, jenom z částí hudby mu pomáhá skladatel a s příběhem a s těma motivama právě jeho manželka. manželka pardon. Velmi náročný to má taky Ondřej podle svých slov s financema, pokud jde o financování toho projektu a o jeho fungování, protože to je něco, čemu se věnuje naplno. On ale říká, že ten projekt rozhodně plánuje dodělat tak jako tak, vzhledem k tomu, že má svůj profil na Patreonu, kde je možný ho a jeho projekt podporovat, tak říká, že by bylo samozřejmě super, kdyby získal nějaký další podporovat nějaký další přispěvatele. Na druhé straně ale prozradil, že už ho oslovilo přes 30 různých vydavatelů s tím, že měli zájem stát se publisherem té hry a on všechny odmítl. A budu ho citovat, Ondřej říká, podle mě by to příliš ohrožovalo opravdovou nezávislost a osobitou vizi tohoto projektu. Hra by měla být příští rok, na druhé straně Ondřej to asi úplně nevnímá jako podmínku, protože současně říká, byla by škoda pracovat na něčem tak dlouho, abych nakonec ve spěchu vytlačil nedodělané vejce. První přijde na řadu PC verze, pak snad se hra objeví i na konzolích. Hmm. No, pojďme se přesunout z nezávislého projektu jednoho muže velehře k Destiny 2, protože včera uh, taky proběhlo oficiální odhalení nové expanze pro Destiny 2. Dlouho se o tom mluvilo, spekulovalo, existovaly proto nějaké náznaky, ale až včera jsme se oficiálně do, uh, dočkali uh, potvrzení, že 22. února 2020. 22.22, 22, 22, hezký datum, vyjde The Witch Queen, další velká expanze. Podíváme se v této expanzi do nového, takového bažinatého mikrovesmíru, tak jak je vytvořili zástupci Rasy Hive. Střetneme se s tou titulární čarodejní královnou, která se jmenuje Savatun, a její armádu tvoří dosud, aspoň tak to říkají vyváři, neviděný monstra. Budeme prostě stát proti nový hrozbě. A mezi takovýma, řekněme, řadovýma uh, těch nepřátel bude i něco velice speciálního, i vlastně v lore celého Destiny. A to jsou takzvaní monstra Lucent A v těchto z těch monstrech Tříme ta stejná síla světla, jako v těch Guardianech, který vlastně to světlo uh, chrání a hlídají. Takže těhle z tě, Lucent mají i svoje ghosty, jsou vidět v tom prvním traileru, ale nevypadají jako ten ghost, který ho mají Guardiani. Je to takový organický, takový pavouček. A proti ním budeme stát. Určitě ten střed bude obestřený prostě nějakým dalším lorem, nějakým příběhem. A nebude to nic jednoduchého, protože výváři říkají, abyste byli schopni porazit, vzhledem k tomu, že disponují stejnou nebo podobnou silou jako vy sami, tak budete si muset vytvořit vlastní zbraň. A tím vlastně předkládají to, že do Destiny přijde kraftovací systém. Budete mít možnost si zvolit, jakou zbraň vytvoříte, budete mít možnost samozřejmě doplnit různýma modifikacemi, různýma těma shaderama, nebo jak se jmenuje přesně, a udělat prostě něco unikátního. Tím vám vznikne zbraň, kterou výváři pojmenovávají Glaive. Já už takhle ukazuju, protože je to zbraň, kterou budete držet v rukách a je to zbraň na blízko. Není to žádná puška, pistole nebo něco takového. A budete tedy, tudíž muset bojovat s těma Lucent Brut pěkně tváří v tvář. ta zbraň, kterou budete mít dispozici, bude mít nějaký speciální útoky, bude mít i tak takový plošný uh, útok nebo spíš nějaký jako výbuch, který vám umožní bojovat i na nějakou střední vzdálenost, že nebudete být muset vždycky úplně, úplně nablízko. A zároveň takový vývář tak trochu tajemně říkají, že by mohla posloužit jako nějaký štít. Jo, ale co to přesně znamená, to samozřejmě uvidíme až v tom únoru. Uh, další důležitou roli v tomto DLCčku nebo té expanzi bude hrát ten samotný svět tý uh, královny uh, Savatun, bude ho muset proskoumávat, uh, odhalovat nějaké části toho příběhu, zjistit uh, víc o pozadí toho, proč vznikl právě tímhle způsobem, respektive proč Savatun ho nechala uh, vytvořit tímhle tím způsobem. A zjistíme, že celý ten svět opravdu balancuje mezi těma silama temnoty a světla a že my budeme nějaký rozhodující faktor, který by to měl snad údajně zvrátit. Myslím, že tam asi bude ten finální souboj se Savatům, a že to není nějaký velký překvapení, ale to potvrzený logicky není. No a v rámci toho obsahu, ty náplně nebude jenom tahle příběhová linka, řekněme, ale budou tam i nové výzvy, nové aktivity pro šest hráčů, přibude nový raid, samozřejmě, to je nezbytná součást velkých expanzí a v tomhle tom raidu navštívíme vnitřek vraku lodi Pyramid, která tam je zaparkovaná v úvozovkách právě v tomhle světě. Ta hra je v tuhle chvíli, respektive ta expanze, nabízená skrz několik různých edic, v rámci kterých si můžete tuhle expanzi pořídit. Ty edice nabízejí různé digitální a fyzické bonusy, nechci se do toho úplně nořit, ale co je důležité, ať tím se vlastně dostávám k takovému jako dalšímu tématu, tak jedna z těch edic obsahuje i speciální balíček, výroční balíček, který oslavuje 30 let existence studia Banží. A v rámci tohoto toho balíčku dostanete přístup zase k nějakým speciálním zbraním, brněním, nějakým ornamentům, vylepšením pro zbraně a samozřejmě tomu samozřejmě DLC, který je součástí tohoto celého velkého balíčku. Pokud byste chtěli deluxe, uh, teda, pardon, sběratelskou edici, tak ta se bude prodávat taky fyzická uh, s velkýma dárkama, fyzickýma a tím uh, tou soškou, která tam bude, nebo nějakým tím, uh, nějakou tou figurkou, tak bude právě ten ghost těch Lucent Brudů. Prostě ghost, který uh, je trochu jiný, než na který jste malinko zvyklí. No a pokud chcete něco teď hned hrát Destiny 2, užít si nějaký nový obsah, tak můžete a pravděpodobně už jste tak uh, začali čekat protože od včerejška běží nová sezóna, která se jmenuje Season of the Lost. Ta samozřejmě taky přináší nové mise, výzvy, je tam Astral Alignment pro šest hráčů, vypravíte se do Shattered Realmu, máte tam nový quest za ikonickou zbraní nebo exotickou zbraní a tak dále. A tenhle ten quest začal tak, aby předehrál ten příběh pro příchod, pro, pro příchod tý Witch Queen. Můžete hrát zcela bezplatně, je to samozřejmě věc, kterou tam máte k dispozici a výváři taky připomíná, že Destiny 2 nabízí crossplay, takže můžete hrát napříč všema různýma konzolema a platformama obecně. Poslední věc, ta je taková nejnovější, ta vlastně včera se neprobírala, ale výváři se k ní vyjádřili až teď, v tuhle chvíli, je to, že momentálně na PC zkoušejí nový antičitovací systém, který se Battle Eye, a říkají, že Hráči asi budou narážet na pomalejší načítání hry jako takový na začátku a zároveň na možný zpomalování uh, hry v průběhu uh, toho, toho bojování. Říkají, že prostě to potřebují otestovat na publiku, uh, potřebují to otestovat mezi hráči že to nenahradí žádný jiný testování interní. Uh, takže vlastně prosí o určitou schovývavost a říkají, že to všechno dělají v zájmu té komunity, tak aby uh, tam bylo co nejméně trů, aby tam prostě byli hráči, kteří hrajou férově. Zase ale na druhou říkají, bohužel nemůžeme jako zaručit a slíbit, že tohle je to finální řešení této otázky, tohoto problému a logicky se může stát, že prostě tam ty čítři budou pořád. Finále, nějaký odladění směřují na 10. září, kdy se má vrátit Trials of Osiris a tam už by právě měl být ten nový systém funkční i na všech ostatních platformách. Další novince se podíváme na adventuru Alfred Hitchcock Vertigo a podíváme se doslova, protože ji můžeme vůbec poprvé spatřit v akci. Tenhle ten titul byl oficiálně blíže představený letos v černu při příležitosti E3, je inspirovaný stejnojmeným filmem Mistra napětí z roku 1958. Připomenu, že na něm pracují španělští vývojáři ze studia Pendulo, to jsou autoři série Runaway, hry Yesterday nebo z poslední doby Black Lexet Under the Skin. Dosud jsme ale měli k dispozici jenom několik málo screenshotů, stylizovanou upoutávku, která hru nepředstavovala přímo v akci a několik málo záběrů z toho gameplay, který se objevili v prvním deníčku právě začátkem toho června. Teď konečně jsme mohli spatřit víc z té hry, no a pochopitelně při té příležitosti toho trailu nám autoři připomínají nejrůznější podrobnosti, no a místy přidávají něco navíc. V první řadě je důležité připomenout, že hra není stoprocentní adaptací toho původního filmu, spíš se jim volně inspiruje, už proto, že je na příklad zasazená do moderního světa. Hlavním hrdinou tohoto příběhu je spisovatel Ed Miller, který zdánlivě bez újmy přežije děsivou automobilovou nehodu, ale v jejím důsledku začne trpět intenzivníma závratěma. Odtud konec konců ten titul nebo ten název. Navíc je přesvědčený, že při této autonehodě ztratil manželku a dceru, tomu ovšem nic nenasvědčuje, protože v tom autě s ním ve skutečnosti neměl nikdo cestovat a my, co by hráči sami vlastně nemáme vědět, jak to s ním je jestli přichází o rozum, anebo je zapletený do nějakého velkého spiknutí. Autoři slibují napínavý příběh o posedlosti paměti, manipulaci a šílenství, imitují přitom podle svých slov e, i vypravěcký a obrazový techniky samotného Alfreda Hitchcocka, který bychom měli rozpoznat i v tom interaktivním titulu. Příběh si užijeme nejen z perspektivy Eda, ale i dvou dalších postav, každá odvypráví jinou částí zápletky a to ze svého vlastního pohledu, který my třeba můžeme částečně zkusit i spochybnit, protože si nikdy nikdy nejsme jistí, nakolik to vyprávění je autentický, pravdivý, nebo jestli není nějak zkreslený. Budeme zkoumat několik časových rámců, abychom si ty informace ověřili. Narrative designer Josue Munchan ze Spindelu Studios prohlásil, že film Alfreda Hitchcocka byl pro ty autory pochopitelně tím hlavním zdrojem inspirace, ať už jde o příběh nebo jeho témata, ale neinspirovalo je jenom Vertigo, ale taky filmy jako Psycho, Rebecca nebo třeba Rozdvojená duše a ty další filmy a jejich inspirace se má odrazit i na nějakých dalších vedlejších postavách. Máme se připravit na to, že budeme čelit z znepokojivým vyšetřování, že se budeme hrabat ve svý vlastní mysli, nebo lépe řečeno v mysli toho hlavního hrdiny. A taky nás autoři varují, že pravda nikdy může být horší dokonce než šílenství. Pendulo Studio se nás taky ptají, zda můžeme věřit vlastní mysli, lákají nás na nový druh psychologického thrilleru a sám Mončán říká, že půjde o zmatení mezi představivostí, sny, pamětí a realitou. Stejně jako Hitchcock se navíc chtějí soustředit na psychologickou stránku akce a temný zobrazení reality, s tím, že autoři říkají, že si dokonce měli nastudovat i způsob, jakým režisér používal třeba kameru, detaily nebo přibližování. Doslova pak v těch materiálech oficiálních a pro novináře zazní, ve filmu ví vždycky divák víc než hlavní postava. Museli jsme to transformovat do hry a nechat hráče vědět víc než postava, kterou ovládá, což je, musím říct, docela zajímavý. Vertigo míří na PC, Mac PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series i Nintendo Switch, s tím, že původně na všechny platformy měl dorazit do konce roku. Teď jsme se dověděli datum vydání, to připadá na 16. prosince, ale nakonec bohužel platí jenom pro PC a Mac a na konzole se Vertigo dostane až příští rok. Kdo navíc sáhne po Digital Deluxe Edici, tak se může těšit na artbook, digitální soundtrack, avatary, wallpapery, anebo nějaký blíže neupřesněný obrazový filtry do hry, který pravděpodobně bujíc budou připomínat sledování nějakého filmu. Závěrem jenom připomenu, že hru vydává francouzská společnost Microids, která se samozřejmě specializuje na mm -hmm. adventury. Ty o Vertigu poprvé mluvili už v březnu 2018, kdy získali práva na tu značku a zpracování její v podobě videohry. Tu samotnou hru, ale jak už zaznělo na začátku, dělá již španělský Pendulo Studios, který mají na kontě ano, řadu hitů, jak jsem o tom mluvil na začátku, ale jejich poslední titul, ten Black Set Under the Skin, byl, řekněme, Méně úspěšný, než se čekalo. Hmm. Já mám pro vás zde krátkou zprávy o sérii Assassin's Creed, konkrétně nejdříve o hře Assassin's Creed Odyssey, ano, ne o ty aktuální Valhalla, ale o ty předchozí o Odyssey, protože Odyssey obdrželo zajímavý peč. Není nějak velký. Na PlayStation 5 a Xboxu Series X a S, který se týká tenhle ten update, tak má jenom 470, respektive 370 MB a na těchto těch nových konzolích odemyká 60 FPS. Takže pokud jste hráli ve zpětní kompatibilitě Assassin's Creed Odyssey na nový konzoli a vadilo vám, že možná nevyužívá naplno výkon Next Genu, tak 60 FPS je vám teď tuhle chvíli k dispozici, logicky zcela zdarma. Nejedná se o Next Gen update v tom pravým slova smyslu a rozhodně se z té hry stává nativní PS5 lomeno Xbox Series verze, to ne, jde prostě jenom o to 60 FPS, ale co jsem se koukal do různých komentářů a reakcí, tak fanoušci jsou nadšený, jsou strašně rádi, že se k tomu Ubisoft vrátil a už už volají potom, aby se stejný péče dočkal Origins, ještě v rámci té, řekněme, nový trilogie nebo té série her, které jsou trošku jiné než ty předchozí díly. No a co se týče dalšího updateu, tak ten už se váže k aktuálnímu dílu Assassin's Creed, tedy k Valhalle, a ještě specifičtěji k tomu DLCčku nebo expanzi Siege of Paris nebo The Siege of Paris. Uh, my už když jsme to streamovali, tak jsme tady měli problém s uloženou pozicí, respektive s tím, že se nám nepodařilo uh, vlastně zapnout tu hru s dostatečnou uloženou pozicí z té základní verze hry. A to byl problém, který byl plošný. Hlásili to i někteří z vás, kdo jste nás sledovali během toho streamu, pak se to řešilo po celém internetu. A ještě k tomu přibyly trable s tím, že ta Siege of Paris neukládá váš progres. Takže někdo odehrál x hodin někdo, z Deněk Prince, taky se ho to týkalo, odehrál x hodin a prostě ten progres tam nebyl. Nevytvořil se autosave, když jste si neudělali manuální save, tak jste prostě neměli ten progres. Teďka to výváři řeší, alespoň částečně, pečem, který ale vyšel pouze na Playstationu, bez ohledu na to, že stejný problémy hlásili i lidi na PC i na Xboxu. Ty ještě ten peč nemají, tak uvidíme, jestli se Ubisoft vybičuje k výkonu a vydá to co nejdřív. Každopádně na PlayStationu by to mělo být prostě opravený. Další titul, který budeme v rámci novinkového souhrnu rozebírat, se jmenuje Repeat a je to nová česká logická hra, kterou jsme vám poprvé představili už v červnu s tím, že tehdy jsme zmiňovali, že by tenhle ten počin měl být ještě letos a že bychom se během léta měli dočkat hratelný demo verze. No a tak se taky skutečně děje, protože demo této atmosférické first person hry už je na Steamu a to od včerejška a vy sami můžete tam vyrazit a bezplatně samozřejmě tenhle ten titul vyzkoušet a platí. Vývojáři připomínají, že plná verze by skutečně měla být ještě letos a to někdy v průběhu podzimu. Autoři se taky při této příležitosti, při příležitosti vydání té demoverze, podělili o některé další detaily ze zákulisí a to prostřednictvím čerstvého vývářského deníčku. V něm například prozrazují, že složili úplně nový zvukový tým. Autoři taky říkají, že je lákalo vykročit z obecně uplatňovaného schématu hlubokých vesmírných her, aby vybudovali zcela jinou atmosféru, kterou vesmír jejich hry nabízí. Abych to citoval úplně přesně, výraznou novinkou představuje přítomnost hlavní hrdinky a jeho hlasu, Naším záměrem je zpracovat její osobnost a vztah k prostředí skrze vokály. To je to, co stojí přímo v tom deníčku. Oblek hrdinky jí podle týmu umožňuje pohyb ve fyzikálně komplikovaným prostředí. Zároveň je vybavena malou krabičkou, říkají díky, které může ovlivňovat, respektive opakovat svět kolem sebe. A světe divce říkají, není to zbraň. Měnila se ale taky vykreslovací technologie a proběhla řada změn i vylepšení, které ovlivnily celkový design hry a podobu toho prostředí. Jinými slovy, hra teďka vypadá jinak, než před pár měsíci vypadala ta alfa verze. Jestli vypadá líp nebo hůř, jestli se vám líbila ta původní verze nebo ta aktuální, to už nechám na vás, ale určitě mrkněte na ty původní a aktuální záběry Skutečně se ten vizuální styl proměnil a posunul někam dál. Autoři taky řekli, že zredukovali počet plánovaných úrovní, to považují ostatně za jednu z největších změn, jednu z největších novinek. Výsledkem té redukce má být ale pochopitelně mnohem větší pečlivost na druhé straně, ze který by hráči měli těžit. Atelier duchů, který za tím projektem stojí, dál říká, že je čeká ještě hodně práce, přesto by měli ten podzimní termín stihnout. Autoři si přejou, aby hráči vyzkoušeli to zmíněné demo a podělili se následně o svoje dojmy. Můžeme tak všichni pomoci ještě vylepšit ten konečný zážitek. Jinak ale upozorňují, že to není jednoduchý titul, konkrétně abych je citoval, tak na Steamu stojí. V demo -verzi se setkáte s unikátním levelem, který reprezentuje základní herní mechaniky. Získáte tak informace o tom, jak se repeat hraje a současně si prověříte hardwareové nároky. V součástí demoverze jsou navíc achievementy, které můžete získat. Jinak repeat samotní autoři popisují jako hru zaměřenou na prostorový puzzle, v níž hlavní hrdinka může pomocí malé krabičky určit, jakým směrem se bude prostor opakovat. Puzzle řešíte vaším pohybem a správným načasováním. Vesmír je podle vývářů na hraně kolapsu, pokud jde o nějaký příběhový pozadí, o tom jsme tady mluvili, byly už začátkem června. No a my se máme pochopitelně tento ten kolaps pokusit zastavit. Řešení časoprostorových puzzlů je přirozeně hlavní náplní této hry jménem Repeat, ale průzkumem jednotlivých levelů můžeme údajně zjistit víc nejen o tom kolapsu a jeho příčinách, ale zjistit nějaké další podrobnosti taky o té titulní hrdince. Atelia duchu jinak doplním závěrem funguje pod záštitou fakulty výtvarných umění vysokého učení technického v Brně. Pod jeho hlavičkou například Dominik Konečný loni v říjnu vydal hru Kterou jsme si tady taky představovali, zkoušeli jsme ji, hráli jsme ji ve streamu, no ale jinak nápad na repeat, jak už jsme říkali, naposledy se zrodil z úspěšného prototypu, který vznikal v rámci Game Jamu, který se jeho autoři rozhodli rozvinout do plnohodnotného titulu tuhle hru pohání Engine Unity, nejdřív jde na PC a pak by měla zamířit na konzole a potenciálně i do headsetů pro virtuální realitu. Hmm. Já nás teďka vezmu zase zpátky k žalobě, která míří na, nebo zamířila na Activision ze strany státního úřadu pro férové pracovní podmínky v Kalifornii. Původně, když jsme rozebírali celou tu kauzu, která pořád běží, byť se o ní třeba tolik často teďka nepíše, tak jsme zmiňovali to, že vlastně ta žaloba přichází v zastoupení žen. Žen, k, k, vůči kterým se nechovali ti další zaměstnanci na pracovištích Activisionu, Blizzardu, Kingu a dalších studií vhodně. Mluvilo se o sexismu, obtěžování, diskriminaci, nerovných podmínkách a podobně. Teď ale, respektive konkrétně toto pondělí, došla podle informací magazínu Axios určitá, určitý dodatek k té k žalobě, který vlastně rozšiřuje tu žalobu o určitý příběhy a taky velkou skupinu zaměstnanců respektive spíš spolupracovníků z řad těch externích lidí, kteří pomáhají Blizzardu, Activisionu, Kingu a všem těm společnostem s vývojem těch her, ale nejsou tedy interními zaměstnanci. Takže už tam není vlastně v té žalobě zmíněno, že se snaží hájit práva zaměstnanců, ale workrů, pracovníků, aby to bylo takhle univerzální. Ten důvod, proč tomu došlo, pravděpodobně vychází z toho, že magazín Polygon před asi deseti dnama, v polovině srpna vydal článek, ve kterým spovídal současný i minulý spolupracovníky z řadě externích pracovníků, kteří většinou zastávají funkci testrů. A oni teda jako neměli podle toho svého postavení nebo podle svého vyjádření příliš jako pěkný historky a vzpomínky na to, jak spolupracovali konkrétně s Blizzardem. Mluvili o, to, o tom, že se k ním nechovali adekvátně, že museli pracovat na dálku, že vlastně nebyli vůbec v kontaktu s tím týmem, že pracovali nebo bylo po ní vyžadováno, aby pracovali extrémní množství přes časů, ale nijak se to neodrazilo na, tý, na tom platu. Tady ale nutné zase třeba vysvětlit, že vlastně Activision, Blizzard nebo jakákoliv jiná společnost ty testy většinou najímá přes nějakou agenturu a domluvená s tou agenturou, takže tam to není přímo jako kontakt vývojář a zaměstnanec nebo vývojář a ten koncový pracovník, ale ještě nějaký prostředník a ten tam taky může hrát nějakou roli. Nicméně v těch příbězích, který Polygon publikoval, tak padlo například i to, že pracují tyhle externí spolupracovníci z řad testů v nějakých tříměsíčních cyklech, kdy vlastně po třech měsících už ty práce jako nejsou od toho konkrétního člověka vyžadovaný a Neexistuje určitá záruka, že třeba po těch třech měsících dalších se jim Blizzard znova ozve a znova je vezme k práci na tomhle projektu. Někdy se to může stát, ale ten projekt, na kterým pak ten tester pracuje, už třeba nemusí být ten původní projekt, na kterým dělal před třeba měsícema. Ale spoustu těch lidí říká, že vlastně je to pro ně obrovská nejistota, takže si v tom čase neplacenýho volna de facto, nebo prostě v čase, kdy neměli žádný zaměstnání, tak si hledali jinou práci a třeba i vlastně se nechali zaměstnat v nějakým jiným studiu a do Blizzardu už se nikdy nevrátili. No a taky lidi zmiňují, že jim to zabraňuje v nějakém růstu kariérním, samozřejmě, že nemají vlastně možnost se někam posouvat, když pořád začínají od začátku na nových projektech a v rámci, v rámci teda nějakých takových, takových cyklů. Takže z tohoto z toho důvodu pravděpodobně byla ta žaloba aktualizovaná a už se tedy vztahuje i na ty externí pracovníky. Co se týče vyjádření toho úřadu pro férový pracovní podmínky, tak ten ještě podle přidává vlastně pár takových docela závažných bodů, ale zase neznáme to vyjádření druhé strany, takže to nemůžeme brát úplně jednoznačně. Ten úřad tvrdí, že společnost Activision Blizzard nutí zaměstnance v tuhle chvíli podepisovat NDAčka, to znamená smlouvy o mlčenlivosti, tak, aby nemohli kontaktovat právě tenhle ten úřad, s nějakýma dalšíma informacemi, co se potenciálně těm zaměstnancům mohlo na tom pracovišti stát. A to samozřejmě ten úřad označuje za jako zcela nesprávný postup, možná i nelegální postup, hmm. něco, co prostě by určitě se nemělo dít. Značnou roli v tom má hrát podle toho úřadu i právní firma Wilmer -Hale, kterou si Activision Blizzard najal jako nezávislou společnost nebo nezávislou právní firmu, která má províst vlastní šetření toho, jak funguje uh, pracovní prostředí všech těch zmíněných společností. A údajně i tato společnost prostě blokuje ten kontakt mezi zaměstnancem a tím úřadem, případně i pak tím soudem. Ten úřad říká, že jde o zásah do schopnosti vyšetřovat, stíhat a napravovat porušování předpisů a dokonce tvrdí, že na personálním oddělení nebo na oddělení lidských zdrojů dochází ke skartování dokumentů s popsanýma závažnýma příběhama nebo incidentama, který se měl na tom pracovišti stát a vlastně tímto způsobem se nedostanou jako nějaký důkazní materiál pak k tomu soudu. A zase ten úřad pro férový pracovní podmínky říká, že je to v rozporu se zákonou povinností uchovávat tyto dokumenty až do skončení celého vyšetřování případně teda toho soudního sporu. Přišla na to reakce Activisionu, i když nekomentuje úplně všechno, co zaznělo teďka, co jsem vám tady odvyprávěl. To vyjádření přišlo pro magazín Gamasutra Sutra a zástupce Activisionu říká, po celou, dobu naší společnosti, pardon, po celou dobu naší spolupráce s tím jmenovaným úřadem jsme vyhovili všem řádným požadavkům na přeskoumání všech incidentů, i když jsme sami prováděli reformy, abychom zajistili, že naše pracoviště bude přívětivé a bezpečné pro každého zaměstnance. Pak vyjmenovává už ty několikrát z který změny, které měly nastat v Activisionu, v Blizzardu a dalších společnostech, vstříc tomu, aby to prostředí bylo lepší, inkluzivnější, bezpečnější. A pak říká, poskytli jsme úřadu jasný důkazy o tom, že u nás neexistují rozdíly v odměňování nebo povyšování žen a mužů, naše vedení je stále rozmanitější a v klíčových vedoucích pozicích v celé společnosti je stále více žen. Jak říkám, ta reakce není úplně nutně na ty externí pracovníky, kteří tam přibyli mm -hmm. tím dodatkem, ale Activision jednoduše řečeno popírá ty nařčení a nechá to na soud, tak aby to uh, nezávisle rozhodnul. Já se v další novince ještě jednou naskok vrátím do Brna, nějak mě to sem dneska táhne a konkrétně na akci Gamer Pie, na tradiční herní festival, který se koná už po několikáté opět v Brně, letos připadá na sobotu 11. září a uskuteční se v kině Art. Poslední várka lístků je stále v prodeji, seženete je za 300 korun, odkaz na ten nákup najdete například na našem webu nebo na oficiálním webu akce Gamer Pie. Pořadatelé sice říkají, že letos to možná bude o něco komornější kvůli té nejistý situaci, která panovala okolo pandemie koronaviru. Na druhé straně přesto oficiální web láká na celou řadu atraktivních přednášek, autorský hraní v podání mnoha osobností, které stojí za pozornost. No a když už o těch osobnostech mluvím, tak si určitě musíme říct, kdo budou hosté letošního ročníku GamerPie. Tak například senior sound designer Tomáš Bayer ze studia Bohemia Interactive, který zaspomíná na to, jak zvučil survival horror Silent Hill Downpour, když pracoval ze studiu Vatra Games. Dá to bude Jakub Husar, který představí svůj svět Kora, pak spoluzakladatel Warhol Studios Martin Klíma, který bude vzpomínat na Altar a legendární dračí doupě, potom třeba Luboš Kopecký, který rozobere populární bulánky, dál Lukáš Medek, který ho můžete znát ze studií CBS Software a nově taky Gold Knights, ten nám má ve své přednášce odhalit rozdíly v tvorbě vizuálu pro hru s lineárním a nelineárním příběhem. Těšit se můžete i na Jaromíra Plachýho z týmu Amanita Design, který bude vyprávět o hře Happy Game a dalším hostem z celé plejády je třeba Vít šisler z Charles Games, který se ohlédne za vývojem nedávno vydaný FMV historický adventury Svoboda 1945 Liberation. To není zdaleka všechno. Kompletní program té akce a seznam všech hostů najdete na oficiálním webu. Nechybí ani bohatý doprovodný program. Kromě workshopů se můžete pokochat například speciální výstavou od ateliéru duchů, který už jsem dneska jednou jesně. zmiňoval v souvislosti se hrou Repeat. Ten slibuje neodšlou kombinaci umění od klasických děl pověšených na zeď až po interaktivní překvapení. Dojde taky na představení menších a studentských projektů, ty bude možný si na místě rovnou vyzkoušet a popovídat si s jejich autory a stejně jako v předchozích letech bude součástí této akce rovněž tzv. charitativní bazárek. Jehož výtěžek tentokrát půjde na Brněnskou školu pro výcvik vodících psů. Festival Gamer Pie se v Brně pořádá už od roku 2016, no ale to se vrací v podobě té tradiční fyzické akce, tak přejme jeho pořadatelům, ať to všechno dobře dopadne. Poslední zpráva je taky takhle veselá, pozitivní a pěkná. Týká se vývojářů z Electronic Arts, kteří se rozhodli, že v rámci vlastní iniciativy Positive Play, která už běží od roku 2019, zveřejní, respektive spíš uvolní technologie navázané na pět vlastních patentů. A tím pádem dají přístup jiným vývojářům, aby k těm technologiím mohli přistoupit bez nutnosti cokoliv si licencovat, cokoliv platit nebo být případně ve sporu se společností Electronic Arts, že použili něco neoprávně. Tyhle ty patenty se týkají technologií, které mají pomoci ve hrách rozšířit celkovou jejich přístupnost. Všechny ty prvky, které pomáhají hráčům, kteří mají nějaký handicap, nějakou překážku v tom hraní, tak aby to pro ně bylo přínosné. Ale samozřejmě se takovéhle věci můžou týkat i hráčů, kteří handicap žádný nemají, ale vlastně z toho taky můžou těžit. A to je, to je určitě zajímavý. Studia Electronic Arts tyhle ty technologie používají ve svých hrách jako Apex Legends, v sérii Battlefield, taky ve Star Wars Jedi Fallen Order nebo ve sportovních. a Samozřejmě i dalších příběhových titulech. A jsou to takové ty věci, které třeba pomáhají s kontrastem obrazu nebo pomáhají s vyjádřením barev, tak aby je vnímali i lidi, kteří mají nějakou poruchu zraku, případně třeba jsou barvoslepí. Je to ale i systém pingování, který je v Apexu Legends, a to je vlastně věc, kterou právě můžou využít i hráči, kteří říkám, nemají vlastně žádnou objektivní překážku v tom hraní, ale třeba jenom nechtějí s někým mluvit, nebo nemají mikrofon, nebo prostě se necítí mě, když by měli někým komunikovat. A nutno říct, že právě ten pingovací systém, tak jak se objevil v Apexu, tak to byla velká věc v tom roce 2019. Yep. Pak si to vlastně tak jako neoprávněně půjčili i nějaký jiný hry, byť samozřejmě nemohli ten systém použít úplně doslova, tak jak fungoval nebo funguje v Apexu. A teď už si to půjčit můžou, vzít si to můžou doslova, protože i jej říká, že ke všem těm pěti technologiím mají k dispozici kompletní dokumentaci, tu samozřejmě nabídnou komukoliv, kdo si o to zažádá. A vlastně jsou tam i nějaký příklady, jak to můžou použít a vůbec celkově všechny ty kroky nutný k té implementaci. Já jenom připomenu, že ten pingovací systém u Apexu funguje velice dobře, protože uh, tam prostě vstupuje nějaký algoritmus, uh, který nechává uh, generovat ty hlášky uh, na cokoliv, na co označíš, náboje, řekne, co to je za náboje, co to je za zbraň, uh, kdo si to třeba chce jako uh, dopředu tak nějak jako vzít, ale ještě u toho není uh, fyzicky, takže si to ještě nemůže uh, tu zbraň sám hodit do inventáře, tak ale už může říct, já bych si to vzal, takže už ostatní vlastně vidí, že je to jako zabraný hlášení nepřátel a spousty dalších věcí, které prostě jsou celkem unikátní. Pak tuhle tu iniciativu komentuje Chris Bruzo, který je šéfem celé té iniciativy Positive Play a on prostě říká, že je nezbytný reagovat na potřeby různých skupin obyvatelstva a hráčů samozřejmě. Týká se to logicky nejenom segmentu videoher, mělo by to takhle fungovat univerzálně všude. On říká, mluví o tom, že chce vybídnout ostatní vývojáře k tomu, aby spolupracovali s Electronic Arts. V jeho hlavě je nějaká idealistická vize toho, že opravdu někdo utvoří prostě skupinu, kde se budou sdílet všechny tyhle ty technologie, že to ty vývojáři a vydavatelé prostě uvolní a dají k dispozici všem ostatním. Tady by se samozřejmě nabízelo zmínit třeba tydok a jejich perfektní práci u Last of Us Part 2, která vlastně je možná, nebo kterou si můžou zahrát i lidi, kteří třeba jsou od narození nevědomí, jako Lukáš Osnedl, co jste ostatně mohli vidět u nás ve streamu, ale logicky týhle jako vizi toho, že všichni všichni budou takhle něco sdílet, je daleko a vůbec se to nemusí stát. Ale minimálně, kdyby to zapůsobilo jako nějaký impuls ostatním společnostem, sem tam tu a tam něco takhle uvolnit a nabídnout někomu dalšímu, tak by to určitě splnilo, splnilo to, co to splnit má. Sám Bruzo, a to je zajímavý, co by prezident nějaký herní iniciativy pod hlavičkou Electronic Arts říká, že vlastně nevnímá svět her jako nějaký vysoce konkurenční prostředí. My tady o tom takhle často mluvíme a často se takhle i zdá. On říká, ne, mně přijde, že vlastně to není tak konkurenční prostředí. Podívejte se třeba na prostor nějakých farmaceutických společnostech, společností. Tam to je konkurenční, protože tam se bojuje o patenty a kdo na tom kde vydělá a jak to. Říká, ne, tohle je v pohodě a určitě v takovémhle případě by o ty patenty jít nemělo. Patenty vznikají proto, aby z toho mohly společnosti profitovat. On říká, ano, i my máme patenty, který neuvolníme a budeme z nich profitovat, ale prostě v tomhle případě to není potřeba a je potřeba to spíš dát všem, aby to mohli používat. No pěkný, tak jsme skončili tak pozitivně, optimisticky, tak jako hezky naladění. Doufejme, že i váš den je takový pozitivní, optimistický a vy jste hezky naladění. A pokud náhodou nás stále nemáte dost, tak jenom připomínám, že dneska večer ve čtvrt na 8 začneme streamovat nebo přenášet ten náš komentovaný český přenos Opening Night Live. Čeká nás nejdřív pre-show, pak dvouhodinová show, bude to fakt dlouhý, nevíme, co přesně nás v rámci té prý show čeká, ale rozhodli jsme se to risknout, tak se přidejte k nám, ať u toho nejsme sami. Děkujeme moc a uvidíme se večer. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.